Těži minibajky Spring, ne, okruh. Minibajky okruh. Na 5. místě Kuba. Časy mě tady nikdo nedodal. Bez časy. Bez něco pěkného, ať máte doma něco. Čtvrté místo Míňa. Potles, prosím vás, žádejte potles, si to zasloužili. Střídat řidiče a stroje. Každý účastník, který se dnes zúčastnil vlastně tohoto závodu, dostane pohár, takovej ten Nebo já vám to tady ještě pokažu. účastnický pohár a může si vybrat tady z nějakých těch cen. Tam jedničku dám. To je zajímavý čepící nech. Já ti už pomožeš. Jdeme na 3. místo. Jak prosil Potles, 3. místo Mára. Svoji kategorii Mára Pejka. Bylo to sice s bouračkou, ale dotáhnu pak na to. Ale vyhraješ paní hovno, vole. Tak co neboj. Ty jsi jako ve formu, vole. Je taky stále, to bylo docela. Ono jsme namazali, jo? Druhý místo, prosím, Potlesk, Jindra, taky Pejcha. Sakra. Dneska kluci požádají takový malý mejdán. Je to trochu podezřelý takový. Asi pánvičku, jestli ti nemá kdo vařit, tak si vyber pánvičku. A na prvním místě v minibajkách v okruhu zvítězil Rosťa. Chyběně tam vypříjmení, ale je to prostě Rosťa. Když tak se tady nějak shrujte před těma pohárama, ať si vás můžou vyfotit všichni. Zvalšil to.